tam vidím, no. Ty pičo. Tady já ten, jako rozla 40. Tady ten typ jak je hrák pičus, no. Tak nevážte, že má wildcat za 200 aček. Nebejte. Můžu stěp, on bude stěp, já jsem spíš. Já se nejde, mercejte na damage. Opáč, že tady ten týpek nemá broku možná. Nice, Bloom. Tak ty seš dobrý koko, tady ten týpek kamerou měl posadit stěnu. Dobrý, jak já pušu tohle. No. Dobrý, tam bylo hlavně dobřáky, no. Borec wildcat track. Na. Já jsem mu dával šanci, že? Jakože, a Turek prostě, já nemám vůbec jeden, že? Tak jakoby, on si koupil skin za 200, tak jsem mu chtěl dát jakoby, že najevo, že nějaký decent, že? Jakože výjimečnej. Jo, že má šanci proti mě. Jo, že mu dávám šanci zabít týka. Dobrý. Já se ho uvidím teda, někde. Kaničkem pí prostě. On se zabocoval, no? Jsou tam oba? To 4, já mám 30. U mě, rychle jsou. 30 asi. Sama, ne tak ne. Kamka mu zdrhá. O do piči, on nemá zač. Dobrý, já se jelu. Díky, Rado, za 7 měsíců, díky moc, díky šefa. Poslední substreamu, pok. Čeláš? Do. Kde jsou, kurva? Dobrý, zabij jsou. To pro, já jsou tam. Jo? Jo, on je tady na tam. Kurva tam bot. Bachať nečeká za rohem, oni vždycky čekají, oni mají red hand pick, tak levala. Oni neví. Oni tam fakt jsou, tak... Dobrý, neví, o! On nejde týpek, volkuj. Já to jenom. Oni jsou nahoře. Ty pičo, no. Crack layera. 40 white, full box. Kámo, tak to byly totál lopaty. Ty byl dobrý, no jako. Jo, tak ty byly totál mimo, ale totál. A no, tam ještě někdo jezdil na ziplaně. A nevidíme, kurva. Ale pod náma jsou. Tam jde na ziplaně. Wow! Nebo to je asi ten, jo? Asi ten střílej. Já nevím, to má být spíš naopak, kurva. Hej, já možná sniper actually, on nepůjde na hej. No ty pičo, tak to je extra, ale... Uiii. Tady někde auto nastartoval. Kam on se načítá reboot, oni se možná rebootli. No jako tady mám hledat, vole, ve 100 dole, jo. Cracklay? Je cracklay ten Borderlands. A ten je cracklay. Nice. No kraj. Haló, kolik je tady lidí jako? Pičo, mašina. Dík za loot. Cracklay -100, má white. Ty mačka. Ty kundo, 160 žral. Nevím, 400 lidí a všichni byli žrali jak slně. Kámo, ten týpek, když se skoukal po MPC, kde... Se dáš jít? Ne, jo, já nevím skurma, ale já dostávám skus zdi. Do píči, já jsem v kondiáce. Já nejsou v mém boxu. Raid healu se. Kam s kama jsem dost... Já mám 30 koleček, by the way. Jestli chceš. Já si udělám z kará, můžu. Ok, dobrý. Ok, jdu. Dead, prostě. Tady spase, nebo z kará. Jo. Nemá kámoše? Nevím, to možná nedokud. A byla mě střela skrz zdi, kurva. No a to je přesně ono, ale zase kolik jsem přišel lidí, tak 6 najednou. Já nevím, co vám tam prostě. Vygiera ty panou. Já vím. Mačka. No prostřílí mě, o, no co? Hej, to dělá! Čili. Počkáme finishovat. Do. 130 dostal. Už drhá kunda. Pasem. Dát. Máš tady big medkit check, no. Dát. Au! Jasně, no. Au, oh, ok, dobrý, jsme v sandwichi, já jsem osal beam. Jsou za náma, jo? Jsme vole stakt. To je tady ta 6 lidí, jo? Jo, já vím, no. Dobrý, já se jílo. No a hlavně, když dáš 200, tak jako bych víš, že se zabil tapeka u sebe, že jo? A ne někde v píči ARkem. Chceš big shield nebo máš? Kam to hrajou? Já si dám 6 lidíka. Já nedám blbá klasik. Tak nedám, ale on zalezel. Nice, oni mě prostě vybímujou na white a utíkají, kámo. On už tady jde do toho snipe. Já? Jdem do toho kolosa, nebo jdem na tyhle? Já si potenu tady. Tak. Možná půjde pro kartu. Nepůjde, či vůlí. Au. Točím jako střílí. Jdem, to je ta infantry pojebaná. To je broken jak svině. Já si dám běgat, tady ti nemusí být špatný jako vůbec. Jo, okej. On to kámo tady obchází ten píčos. Počkej, musím dát hlavu, kámo. Oh. Kámo, vy kundy, neutíkejte, vole. Smrdi! Prosím, ať mi padne 200. Kámo. Tak hard, au. Dobrý, tak ty jsou cringe jak zmrtala. Dobrý, já se dám big shield. Čileš? Macha, jde tam to druhé, že? Jeden padá. 72 nebo kolik dostal, kámo, full damage. Au. Dobrý, jdu. Jde další trio, jde. Čilej, jdu. Jsem tu. Dobrý, nice. No. Replay se na mě. 40. Kámo, píčo, můžou nám dát pokoj. Tady možná. OK. Což nejlepší? 50 nebo kolik? Kámo, no tak to ne. Nechceš to podkopat? No. Tak odpatala. Okay, to už. Píčo, no. To bylo close. Tak dobrý. Nice, mě vběhl raptor dozad prostě, kámo. To se dělá. Počkej, další, ne? Nebo? Ne, to dáme chyb. Kámo, já jsem se posrál, že tu někdo je vůbec třeba. Tam tady při ty vole build fightí, sami se sebou. Já mám 50 koleček, kámo. Počkej, ještě 2 dua, kámo. Ježíš, my zase budeme hrát 1v4. To poje vidím. Halo, kde jsou? Ty píčo, brumbal. Au. Dobrý, je krk, já dostal jsem beam. Na tom mainu jsou, jo? Asi. Jo. Já nevidím to. To je tam, vidím ho. Ještě pod náma je ta last. Aha, to jsou sola. To jsou sola, nebo? A protože to jsou všichni sola. Tak? Jo, jsou sola. Běž, na montáže. Kde? Takže taky pojebaný barák tohle. Máš ho? papriku, ne tady. Já mám papriky. Mňam. Hej, mám, no, hej, kámo, já mám 80 krobeškoleček. 52. Já mám 80. Píče, tak ta raketa, já jsem měl vsal 90, vole, jedno. Hej, chilluj, šéfí. Dostal jsi přes píče docela. Na, vem si ty. Kámo, ty píče, tak mu asi umřela máma tomu debilovi. Fakt, kámo, on takhle hrál, kámo, ty koko, tak takhle byl na pohřbě, ty vole, debil. Hej, kledu. Ty píče, no je úplně slabý, kámo, ležit. Ten je slabý jak píče, ten týpek. Kámo, co to je za kužela, pojebaného. Nazar. Píča, nejsou záňala. Na ty tunely. Mě jdu aurílovat jak kraj, vole, mám sardinky. Že ten týpek má talent, kámo. Nechal si dát, kámo, se vrát za damage minus jenom kvůli 100 HPčkám. Však jo, však to se mu vyplatí, ne? Jo jo. Jo, zkoušel ty pneumatiky, no tak vůz, no. Já můžu, on nemá matra, on nemá dost matra, on to ne... No jako nemůže mít matrovat, když full tarpuje non-stop. Bude bez matra už. Má dřeva, ne? On zase mi železo jenom, ale trochu kamene, jako. Kámo, to je opravdu píčos. Nic nevidím. Jako ty vyhraješ na matra, když půjdeš jen dopředu, protože to už dám matra. Co? Okej. Neber tvé dolů, bacha. A jo, jde nahoru. Ty píčo. Ty kokodno. Ty to bylo docela close, kurva.